tady s váma bej. Ty vole, Blažková, drž klapačku. Pane učiteli, já tady musím sedět. Nedalo by se to vyřešit jinak. Měla jsem proto jít já. Přísahám Bohu, že až vylezu z téhle školy, tě podříznu, ty prase tlustý. Hodina bude ticho. I vy budete ticho. Měla jsem být už dávno u babičky. Měli jsme jít krmenou dětičky. No tak je nakrmíš třeba příští víkend. Ne. Oni to vydrží, prosím tě. Ticho. Nejste tady jen tak. Dále. Moje slačina. Není toho stále málo? Víc jsem nesehnala. Můžete jít. Těším se vzáznit na nový slačin. Pane učiteli, můžu si to ještě dopsat? Můžeš. Maminko, děkuji, že jsem mohla na Ambrosiády a mám tě moc ráda a děkuji, že věnuješ za mě tolik peněz. Chtěla bych vzkázat všem svým blízkým, že je mám strašně moc ráda a že jsem ráda, že je mám. Chtěla bych vzkázat své mámě, že jí mám strašně ráda a za nic na světě bych jí nevyměnila. A že to ten nejlepší člověk na světě, kterého jsem kdy potkala. Mami, chtěla bych ti něco říct. Skoro vůbec ti to neříkám, ale mám tě ráda. Vážně moc. Jsi pro mě důležitá a nevím, co bych to s tebe dělala. Záleží mi na tobě. Prosím, věř mi. Já vím, že my to neříkáme, že my se podle toho chováme, ale já to prostě stejně řeknu. Já vás mám strašně ráda, když se podle toho občas nechávám. Maminko, tohle je pro tebe. Já vím, že tě mám moc ráda a moc tebe vážím. Ani nevíš, jak mám tě opravdu moc ráda. A že jsem ti něco udělala, omlouvám se a je mi to moc líto. Věř mi, že bych tě nikdy nevyměnila a položila by za tebe i vlastní život. Tak já bych chtěla moc všem vzkázat, mým blízkým, jak je mám moc ráda a moc jim to neříkám, ale mám je fakt moc ráda. A nevím, asi bych se to bez nich nedokázala představit. Takže chtěla bych všem svým blízkým vzkázat, že mám strašně ráda, že strašně miluji, že mi na nich strašně záleží a že si nedokážu představit, že by tady nebyli a chtěla bych je tu mít po celý svůj život. Chtěla bych vzkázat svým segrám, že jim moc děkuju, že se o mě starají a že můžu jezdit a že se mnou od výboru dát lánovné akce a mám je ráno.
Chtěla bych zkázat mamině a tátovi, že mám hodně moc ráda, že mě na ní moc záleží a nedokážu si představit, že to bude z nich. A jsem ráda, až je zase uvidím, až přijdu domů. Mami, tati, víte, jak vás miluju, ale já vám to řeknu. Miluju vás! Ahoj. Jsem strašně vděčná, že jsem tě potkala, že jsi úžasná prostě a díky tobě vím, kam můj život směřuje. Vím, že ve svých 24 letech vím, kam co vlastně chci dělat a za to jsem ti strašně vděčná. Já bych chtěla všem mým blízkým, teda hlavně rodině, vyřídit, že je mám moc ráda a nikdy bych je za nic nevyměnila a hrozně si jich vážím. Já bych chtěla vzkázat všem svým blízkým, jak je mám strašně moc ráda, jak mi na nich záleží a co si to bez nich nedovedu představit. Chtěla bych vzkázat všem svým blízkým, že je mám moc ráda a moc mi na nich záleží. Takže ahoj mami a tati, brácho, babičko. Já bych chtěl vám všem říct, že vás mám strašně moc rád. A všechno, co jste pro mě udělali, doposud, doteď, co ještě pro mě uděláte příště. A já jsem vám strašně za to vděčnej. A jak jste mě vychovali. A vím, že jsem hlavně mluvím po tobě, co nejvíc. Jsem strašná citlivka, takže kdybych se tu náhodou rozbrečel. Ale já doufám, že to teda přežiju, protože jsem chlap. A všechno prostě, co pro mě děláte, i teďkom, jak jsem měl na výlet do Anglie, to bylo úplně neskutečný. Tady tohle, bez vás bych tady třeba vůbec nebyl. Byl bych s kamarádama na počítači pravděpodobně a nudil bych se. A uvidíte a budete se těšit na naše vystoupení. Doufám, že to oceníte. Já teda, jo ano. Já bych chtěl moc poděkovat tobě, Lukáši, za to, že jsi mi zařídil, že jsem včera dostal druhou večeři. Děkuju. Ahoj. Push the trigger, free your soul.